Nazdar parto, já vás vítám u hry Rive. Měla by to být nějaká ta akční gameska, kterou jsme tady dlouho neměli a postrádali. A mělo by to být něco o hackování, pokud se nepletu. A já doufám, že si to užijem a že tady nebudu pořád umírat, protože jak bývá mým zvykem, je to taková hra, která je na skill. Umírání k tomu prý patří, mají to dokonce i v oficiálním názvu. Takže uvidíme, no. O co tady půjde, dáme si pěkně to od začátku. Regulár mod, dáme si to na hard nebo normál. Je to pro lidi bez Rambo tréninku. Extra pointy a můžu se dostat do leaderboardu. Dáme si to na normál, takže jsem zatím nehrál. Tady tady dělá machra a pak jsme tady společně nebrečili. A dragon punch fixes everything. Alright, we're not doing too bad. Fuel's kinda low though. Let's see what's going on around me. Well, I'm looking good, but that's not what I wanted to see. Damn, that's a lot of space rock. Chlapec je dokonce i vtipný. Oh my god. To bude zajímavé. Samozřejmě to dělám. Tak tohle. Myslím, že to může. Jsem ve vesmírným bordelem. To je Oh my god. Hello, gravity, my old friend. Tak tohle bude ostrá hra. Ahoj, Domčo, nazdárek. Vítej dnes večer. Dneska to bude jaký akčnější, řekněme. Takže tady nebudu moc koukat do chatu asi, tak často. Ale uvidíme. Tak. A to trošku mění hru. Is it running on auxiliary power? Please enjoy the sights and sounds. Stupid guide drone. Next time you crash a distant starship, please choose Galaxian Service Vessel number 6 again. Whatever. I'll open the door to the next area now. Knock it off! Knock it off! Tak, výborně. To jsem samozřejmě nepřátelé, že? To jsem čekal toto. Tak, hezky pěkně nádherně. Pojď a bojuj s rámku. Co jsem tomu udělal? Tuším zradu. To na mě spadne. I'll hack the dingus with my special beam. Hacking? Ano, to jsme dávali v názvu, tady se bude hackovat. No, dobře. Kamera. Žádný velký bratr mě tady nebude služovat. Co je, já tady umřu? I'm in. Aha. Aha, nahackovat. To je vříc. It's deeper than I thought. Já se bojím úplně vždycky. Já tam spadnou. To nebude úplně žádná velká legrace. Tak tam k tomu se nedokážu dostat. Nazdar Xantesi, ahoj Teluko, dobrý večer, zdravím všechny nově příchozí, posaďte se, užijte si to. A jak jsem říkal před chvílí, asi nebudu moc koukat
do chatu, protože ta hra vypadá velmi zběsila, alespoň podle těch prvních dojmů, které z toho mám, tak. To mě se spadlo mezi ně, jo. Se s tím dokážu žít. Samozřejmě, já tam půjdu, když nemám protekci. Updateujně. Seems like I just activated it. I'll record its coordinates. Jsem jako dostal laserové zaměřování, jo? Dobře. Já mám pořád ve zvyku mačkat mezerníka, tady se skáče šipkou nahoru, takže tohle bude znamenat několik hned smrtí, určitě. Wow, there's an upgrade machine here. Upgrade machine? Beru. Takže já si můžu vybrat mistle. Ano, raketky, nebo brokovku, nebo něco dalšího, což zatím nemůžu, takže brokovnice, jako obvykle, když vám teče do bod, takovéhle hře není nic lepšího, než na blízko nějaká pořádná brokáníčka. Jo, jsi si jistý? Je to určitě to nejlepší. Ukaž? Yes. Jako pejřičci. S tímhle asi dokážu žít. Another warp. Is this the base station? I may be able to get it back online. Wow! Oh my god. Ne, ne. Sa, ty se dokuje hodně lehký. Tak to se mi úplně nepovedlo, ale vidíte, já si můžu tady dávat. Ahoj Jardo, nazdar Tome, ahoj XY, nazdar Davidku, už je to tady. Tak, pracuje se samozřejmě, na XCOMu se pracuje vždy. Vždy. Aspoň teda doufám, že vždy. Tak a jdeme na to, ten touch this. Tak dobře, nebudu se toho dotýkat. Ale nemůžeš pomoci, že to je. Nebudu velmi smutný lekce. Hahaha, šroubky sem, okamžitě. Máme tady nějaký problém ještě? Ne, nemá tady nikdo se mnou problém. Ne. Kamera pryč, nemám rád kamery. Nemám rád, když mě někdo natáčí, co to kurňa? Měli problém. Tak, zahekujeme. Dobrá, teď by se to mělo otevřít, že? To je mi ale hezká hala. Awesome. Chlap je z toho nadšený, já dělám rád. Radost chlapovi tady. Tak, co jsem to řekl? Když si mohl někdo špatně vyložit, někdo to vystříhne a bude z toho malé. Co to? Mise kompletní, no tak výborně, výborně. Ano, pár dní zpět. Nějaký pěkný železný metalický objekt na radárku. No tak dobře. To samozřejmě my můžeme dát. Nejsem slyšet? Všechno přenastavíme. Hra půjde tišeji, já půjdu hlasitěji, to samozřejmě mě problém nedělá. Počkejte, ono to totiž. Přišel jsem na to, že tahle hra jinak zní v sluchátkách a jinak ji slyšíte vy. Takže ano, už tady na to makáme, už to tu ladíme. A vy mi napište, jestli to bude dobrý, jo? Tak moment. Ježíš, tak ale. Takže settings, sound, vidíte? A už jsem to jako tady trošku poladil už předtím. Tak, a nyní mě slyšíte dobře. Já ještě zastřílím, počkej do toho. Ne, nezastřílím, protože tady se něco děje. Nějaká ta animation probíhá. Zřejmě přenos do dalšího levelu. Tady jsem byl, kde jsem? Maminko, tatínku, co? Čeká mě hnedka z kraje nějaká smrt? Let's go, let a bunch of loot here. Bunch of loot.
Oho, no, tak tu si děláš srandu, tady nefunguje. Tady nefunguje přitažlivost, dobře. Takže já ještě jednou skočím do chatu, jestli už to funguje. Jak to funguje? Zdravíčko to no, nazdárek. Jak už mě slyšíte, co? Haló? Já doufám, že ano. Ježíš, ale to sebou vládá úplně jinak zas. Jestli bude každý kolo takhle plné překvapení, tak já budu asi vysvětlý. No, neříkej. Ty bláho, co teď? A co teda to F-ko dělá teď? Já to takhle můžu skenovat. To je všechno, co já pomůžu. No tak nic, tak F-ko zatím nepomáhá. Co to bylo? Dej mi lékárnu. Do čeho jsem to nalít? To bylo nebezpečný, já jsem si vůbec nevšiml, že tam je nějaká mina, nebo to bylo tohle, nějaký takovýhle skrep. Dobře. Vypadněte. Nebudeme tomu vůbec věřit. Jaj boha! Dobře. Hacking, počkej, co to bylo? Hacking, pojď. A máme tady starou dobrou gravitaci. Co to dělá, co to umí, proč to hraje? Tak to identifikuj. Ano, pane, sestřička tady bude. Doufám, že bude být trošku obnažená. No, kolena třeba. Jo, Domčo, určitě. Slíbil jsem, že řeknu, že Domča má svůj kanál a můžete se na něj jít podívat a trošku ho oblažit svou přítomností, svými poznámkami a... Co je? Jo, hacking, hele, a ona mě vylečí. Dobrý. Takže určitě se tam běžte podívat. A řekněte Domčovi, co si o jeho kanálu myslíte, protože on určitě bude rád za každou zpětnou vazbu. Já jsem mu svou zpětnou vazbu a svoje připomínky dal, tak uvidíme. Těším se na další video, jestli to aplikuje, jak se říká, jestli dojde k nějaké změně. Takže se tam běžte určitě všichni podívat. Tak, co to bylo? To se mi nelíbí. No tak ale ty vogo, buďte normální, ne? Já chci nějakou i normální obtížnost. Ty vole, ne. Pošle. Musel jsem použít brokovnici dokonce. Tak. No zatím ještě asi není úplně všechno. Nedělá mi to dobře. Aha. Já mám jít víc. To si děláš zadek, ne? No tak to ne. Umři. Výskok, nevýskok. Výskok, nevýskok. A odpružit. A ne, to nedávám, já to už jsem starý kluk. Jaký problém? Tady někdo, jaký kachličky pro mě. Dobrý, tak co? Moment, co to má znamenat? Oh. Můžu se tady aspoň chvilku oddechnout. Pavouci, tady nechal ten bordel. Ne? No tak. Aj. Tak to si snad. Dělá
až zadek. Já jsem je viděl, ale jakože to, že by to někam vedlo, to se říct nejde. ML. Dobře. Tak to úplně chcete, takže zašiju se tady. Jasný. Už jsem nějaký hře zažil, když jdou ze třech stran, tak si vždycky zašijte pod tu jednu. Myslím, že to bylo někde. R-Type to nebyl, tyvo, co to mohlo být? Turakan. Turakan 2. Když jdou takhle ze třech stran, tak si zašijete pod jednu část. Pak se tváříte jako, že tady nejste. Všechno. Pohodička, ale naprostá pohodička. Když tam pod tou druhou to možná bylo taktičtější, ale... Co? Co je na tom useful? Co? Já myslím, že mám utíct. Co to je? Co to zase mám? Tak jo. Hele, zvuk super, tak dobré. Tak. Není zač, domčo. Jde mi to, no samozřejmě, jako. Samozřejmě. V tanku bych třeba víc vydržel. Co se stalo? Jaký důvod? Proč nejsem v té hře teď? Jo, dobrý, tak. Ta hra má trošku problém s alt-tabem. A teď má trošku problém s ovládáním. Proč? Důvod nějakej? Proč mi přestalo fungovat VSAD? Je tady nějaký důvod. Ale to je fakt jako šajze. Restart. Je, neříkejte mi, že nebudu moc používat to. Tak dámy a pánové, vypadá to na větší problém. No, klávesnice mi funguje. Ale proč se nechce hýbat? Ten křáp? Otestujeme si menší restart. Omlouvám se, technické potíže s touto hrou, nečekané. Nenapadlo mě, že pokud zmačknete ve hře Alt-Tab, tak přestane fungovat klávesnice. Přitom předtím to fungovalo. Zajímavé. Nemůžu říct, že by mě to neštvalo. Protože už jsem docela byl daleko, řekl bych. Ale už to jede. Dobře, no. Teď už to bude jenom. Jo. Jsem chtěl říct, že to bude taková formalitka, ale... Dobře, nebude. Jestli ne, okamžitě nezemřete. Tak on je tady naskriptovaný. Já přemýšlím, ty vogo, proč jsem tam explodoval. Ale předtím jsem tam dostal lékárničku, teď jsem dostal... Dejte mi moji lékárničku, ta tady byla ještě minule. To je super. Naskriptujou výbuch, ale lékárničku už ne. Jsem vůbec nelíbí, ale vůbec. Oh my god. Dejte mi tu lékárničku. Prčic. No mi už dejte toho bota. Co jsem to musel udělat? Tady jsem to musel hacknout, že? Jo, všechno popadalo, já jsem to sebral, ono se to identifikovalo a já jsem mohl vlastně hacknout tady tu Nurzbota. Paní, vy jste moje sestřička, koukej mě vyléčit. Tak, hack found, výborně. Je to samozřejmě užitečná věc. A hackuj mi, ty mě vyléčíš a nemám tě rád. Škoda, předtím jsem měl krásně naplněnou. Jestli víte, co tím myslím, když máte naplněnou sestřičku. Ale... Teď bohužel... Můžu ho zamrzet. Tady, ta brokovnice je vážně ultra účinná. Mítá se. Šup. Jo, tady hlavně nespanikaří, že?
Jo, tohle není úplně ono, ještě. Jo. Proč se směju? Proč se směju? Tak, moje sestřička odešla do věčných lovišť. Je naprosto vyčerpaná. Prostě jsem jí utahal tak nějak. Takže... Hlavně mažte hlavně. A teď už to nesmím podělat. Jo. Ne, říkal jsem, že to nesmíš podělat. Lexo! Jo, teď to přijde vlastně. Teď to přijde, dobře. Teď vždycky tady letěla a tady letěla. Dobrý. Tak. Jak to všichni propad? Nemám tě rád. Vždycky. To je dobrý. To odpružíme. Střední obtížnost. Tak to máme rádi. Aha. Pojď. Všichni jsou mrtví, Dave. Tak. Teď budu mrtvý já, jestli si nepospíším. Tak levíme. Brokovnička. Ještě tady máme. Vydává jenom vody, bohužel. Nevím, jestli vůbec k něčemu potom jsou. Asi zřejmě jedině na tu vyšší obtížnost, abych se dostal do žebříčků nějakých. Tak, šli po mě ty. Ne to pejři, tak já si na něj takhle počkám, ne? Tentokrát už na lepším místě, nebudu úplně stupidní. Já jsem měl blbec ještě zkusit ten alt tak. Jestli to tím bylo nebo nebylo, protože... Čemu mi to je? Když se sem opět dostanu... Jo, starý dobrý trik, já jsem to úplně podělal. Tak dobře, jeden. Druhej, třetí. Pojď, jeden. Druhej, třetí. Je, oni mají ještě takovýhle stupidní rytmus. Jeden, druhej, třetí. Jeden, druhej, třetí, jeden, druhej, třetí, už to zrychluje, jeden, druhej, třetí, jeden. I guess that's it here. Dobrý. Let's move on. Pohodička, vůbec. Vůbec jsem se nebál. Trošku to vyčistím. A special attack rate, that's useful. Jo, teď něco to, teď začaly ty lasery, ale kde? Tady. Dobře. Bude to chodit z jedné a z druhé strany, nebo se budete nějak střídat? Jak vy to tady máte? Aj! Zamítá se. Dobře. No, určitě dokážu reagovat, ty bylo z 15 stran na jednu, dobře. Dobra, hodič. Hop. Dobře, donutili mě to použít hnedka z kraje. To bylo dobrý, potřebuji brokovničku. Roaches, yuck. Broučci. Jaj! No tak tohle úplně nesnáším. Ať už je to v jakýchkoliv hře. Nesnáším, když jezdím. Po pásy. Ne! Jak ho mám jako trefit, ty logo tady, ve skokách, ne? Ve skokách doletí. Takže vždycky dva odsaď a dva tamhle odsaď. No. Ale prosím. Co, teď tři, jo? Ty hadi. Co je? Počkat. Ne. Tohle nemůžete už myslet vážně, ale. Dobře. Oj. Jsem si nevšiml, že jeden přežil. Mám s tím velký problém. Dobře. Jo. Přitrte. Mně to přišlo, že je to nějaký lehký.
Ne? Musí jít zadek. Tohle nejde! To si snad ze mě dělají, ale legraci, ne? Trošku. Tak, jen co projdu tohle, tak se podívám do chatu, sleduju. Ne! Nedá. Dobře. Jaký důvod? Co tady je? Tak, oddech. Aspoň na chvilku. Chat, na chvilku. Vogo. Dobrý, ahoj Filipe, čavec. Lepší střeva do notebooku, scháníš Patriku. No jo. Já bych zainvestoval do počítače. Notebook bych nechal ležet ladem. Pokud vyloženě nepotřebuješ na dvě místa, že bys někam cestoval. Co to je? Ale to je šroubku, to je bohatství, to chci. Tak tohle byla trapná vykrádačka, džupňemka, ale... Já, proč jsem to rozstřeloval? Tady je něco tajného. Viděli jste to? Já kdybych na to vyskočil, tak jsem tam určitě... Já jsem debil! Plpec! Takový plpec, ten Lexa! Tam bylo něco tajného, já to chtěl! Proč vždycky, když něco vidím, tak to hned rozstřílim a na nic se neptám? Škodička, škodička velká, ale... Ježíš, prosím tě, nepiš mi tady nic. Mě to nezajímá. No tak... zatím můžu říct, že je docela parádička. Já nevím, jak moc dobře se na to kouká, ale mně se to líbilo moc. Já chci tady nahoru. Tam byla ta tajná věc. Jaká je ta tajná myška věc? Tak. Bylo jako... Ne. Můžu... Nebo musím na ten vlak. No, jak to máte? Dobrá. Co se bude dít? Nemůžu tady dolů, dobře. Ale můžu sem. Jo, teď přijde vlak, sledy. Oh my God. Takže pojedeme na vlaku. Co se bude dít? The air smells familiar. Proč jsem tam spát? Proč? Hey, I can buy something again. Výborně. Tak, pojďme se podívat, co si můžu koupit. Kessler a tak. Tesla a tak, to se mi zdá jako dobrý nápad. Armorata, upgrade magnet. Na lůď, Ando, asi nemám ani pomyšlení, ale vezmu si Tesla upgradeíček. Ukáž, co to umí. Ukáž to. To je mi asi jasný, že si tady můžu ještě přehazovat, ale je to úplně zase pod jinýma klávesama. Asi z šajze kace. Dobře, nakoordinuj mi to. Jdeme na fuel station. Tak, načerpáme nějaký palivíčko? Trošku, ne? Dízlíček? Jo? Nebo naturálek? Každému, co jeho jest?
I can warp to receivers I've activated. Can't return though. Dobře. Now, let's find that fuel station. Pojď. Pojď mi hacknout. A jdeme. Já tuším zradu nějakou, jo? Strašnou. Awesome. No, tak to je fakt awesome, ale... Aha. Dobrá, budu se pohybovat v té... Jak se v tom můžu hejbat? Světlí mi to někdo. Jo, takhle, já už... Teď už tomu samozřejmě rozumím. I'm on a boat. To mi nikdo neřekl. Co to je? Za prasárny. Jste blázni? Vy jste blázni? Pojď, budou se aspoň takhle střídat hezky z jedné a z druhé strany. Je to možné? Můžeme se na tom domluvit, kluci. Super Skyhawk. Jo, jasně. Už se zbláznil. Vyhoď mi nějaký upgrade, ty hade. Oh my god! Můžu brečet nějak? Když bych brečel štěstím! Ta-da-da-da! Já chci ty životy. Prosím ne. Teď mě neopouštěj, kamaráde. Ne. Tak to si... To si snad děláte ale zadek, ne? Vůbec jsem neviděl, kolik má životů, protože na to se nedá ještě stíhat koukat. Dobře, teď už budu připraven. No, to jsem si myslel. Myslel jsem si, že budu připraven. To? Ale to tam lupnu. Dobrá, tamhle na konci mu evidentně dojde vždycky ten štít, takže je potřeba ho následovat. A teď už chodí ale i ta boule. Tohle to nejde! Jaké si z toho vezmeme ponaučení? Nechodit do rohu? Tak jo, znovu. On přijde odsud. Tady hnedka dostane getrek. Já se odsud nehnu, hele. Jí ten hez. Tak, takový ten hezký bod však víme. Ne, přeskočte, prosím. Shit! A na začátku to vypadalo tak hezky. Proč jsem zapnul hacking mod? Do prčic. Ne.
No si snad ale už dělej srandu, ne, země. Já myslím, že umřel on. Aj. Tak to je velký špatný, ne? Tady ten rytmus a potřebuji nechytit teda takovýhle šajze, jo? Je jasný. Je tam každému jasný. Mě to tady jako potkalo. Ne, tak to si snad fakt už děláš legraci, teď už musel být mrtvej. Oh shit. Tohle nejde. Zemřete. Jo, jo, jo. Je to dobrý. Je to dobrý, klesá. Ale měl jsem strach velký, to si zase nebudeme nic namlouvat. Počkej, tak mě nenecháš sebrat všechen skrek. Hej, hajzel. Uf, uf, uf. Satanová věc ta hra. Ano, máš pravdu, Patriku, to je šílenost. Ale už mě bolí ruce jako pejska, ty vogo. Nazdar, Darku. Jo, Bloodborne. Chápu, úplně chápu, jestli jsi dohrál Bloodborne, klobouček dolů. Ježíš, už jsem celé, že si tady objevím a hnedka mě zase někde sejme. Já si tě hacknu, I don't care. A uvidíme ještě. Let's hack the crap out of those turrets. Co? Muši, tam toho vylítlo mnohem víc, než jsem čekal. A jako co? Co mi chcete naznačit tady? Jo, takhle, no jasně. Tak to už nechci nikdy absolvovat. Prici? Jo, takhle, já to musím ještě přeplít. No tak, dámy a pánové, to už je ale velká prasárnička. Taková velká prasárnička nadnárodního charakteru. Pojď. Jo. Oh. Hlavně klídek. Rozčilujme se, tak. Oh.
Říkal jsem klídek, nerozčilujme se. Flesky, tak. Hacking, opět. Máme na to nějaký triček. Třeba skákat tímto směrem, abych tam nespadl znovu. No tak to je ale. Nechtějte, abych byl zprostej. Existuje na to nějaký ten tady? Tak, What the? No jasně, viděl, pojď. Tak teď mi řekni, odkud budou všude chodit. Zatím ze zdola. A teď už dlouho. Někteří dlouho nic. Jo, pojď. Taky stoupnu, sice tam neuvidím teď, ale... Aha. Dobrý. Je! Ne! Bylo to jasný, že nebude ta láva pro nás sledovat, ne? Ne, proč to dělám, ty vogo? Proč já tyhle věci dělám? Tak ještě jednou. Může mi někdo ukázat? Tahle hra by se měla určitě hrát na ovladači, to je jasné. Já si to nebudu rozstřelovat, když nemusím, že? Jo, hacking. Takže tady to vycákne, šup. Odhekuj. Děkuji. Takhle, dobrý. Tak nějak. Si rád nabil tu druhou spíš speciálku. Bém. No, tak tady už to začíná být hodně zajímavá záležitost. Beru brokovku. Mě to zase chytá. Trošku raplíček. No to je svinstvo tohle, ale. Já chci na bezpečné místečko. Jo.
Oni vyjeli ze spoda, já jsem to vůbec nečekal. Teď vůbec nedodržujou žádný jízdní řády. No, podívejte, ten hajzel. Neskutečný. Vlastně, to jsem podělal trošičku víc. Ajajaj, já už myslel, že přijdou tady rozdovat ty zelení mužičci. Dobře. Přežil jsem. Dobře. Děláš si srandu, ty jsi sebevrah. Is there something cool up there? Co zas? Anyway, how do you control that tank? Is it Bluetooth controlled or Wi-Fi? A custom protocol? What? I'm in the damn thing. Inside? Já to nemůžu to. Gosh, that's tiny. It's a bit cramped, but I got a good deal on it. Paul Fenno. Zajměte ho. Hi. Bojím. Flat robot. Konečně. Aspoň nějaká radost. Tomhle s tom zvrhlém světě. Plném blikaček. Jo, dyť jo. Já jsem měl jít dolů. Dobrý, computer says no. Tak doufám, že všichni víme, odkud je tato hláška, že? Ne. Proč jsem šel doprava, když jsem měl jít doleva? Oh, shit. No tak to ne. Chyba. Dobře. Co to je za dementní spot? To je tady. Dobře, pojď. Ano. Ano. Takhle to chceš? Oh! Jak jsem to měl asi udělat? Já to musím stihnout. Moment, to já. Wow! Vy si ze mě děláte asi legraci s tou hrou, ne? Co jsem si to zase vymyslel? No. Můžu tě hacknout? Ano, mohu. No! To si děláš srandu. Jež pryč. No tak jasně. A pojď. Co jsem čekal, že jo? Dej mi víc! Dobře.
worse? Hej. Ne, prosím ne. Jsem to udělal. Neublížil jsem. Ne. Hohoho! Teď nevím, co dělám. Už se jenom blázní nesmíru. Nejzbytečněji použitý bus. Co? Všechno? Yes, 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 další kolo. Dámy a pánové, tohle to začíná smrdět krchovem na dálku. Fuj. Ahoj, regiované. Nazdar, víte. Čau, čau, hovado. Tak jo, cio. Proč to padlo? Co padlo? Neříkej mi, že to nefunguje. Vidíte něco? Nebo nevidíte? Nebo jak to máte? Všechno by mělo fungovat. Uf, ty bláho, tohle bylo dost drsný. To si řekněme na rovinu. Uf, uf, čau, čau, bramborku. Vidíte všichni všechno? Nebo to je fakt v pytli? Nebo proč tam píšeš takovýhle hlášky? Domčo. No to víš, že jo, jsem úžasný, ale jsem rychlý. Nejsem samozřejmě rychlý, ty vogo. Říkají o mě hodně věcí, ale že bych byl zrovna rychlý, to asi úplně. No a napoví mi někdo? Já si samozřejmě hacknu. Aha, tudy! Haha! Ty vole, tohle nebylo dobře. Omlouvám se. Použití zvířecích slov. Vůbec nevím, co dělám. Ale tady je zase nějaký ten boost. Pojď, vylepši mě ještě. Ježiši, já tě sejmu. S tímhle blbec. My name is Beryl Lloyd Lancaster. Hello, Lancaster! But you may call me DLL. I am the service-oriented AI module driving this place. Another AI bot cliché. I've actually been waiting for someone like you. Mm-hmm. You mean impatient and a tad smelly? I mean someone to test my latest toys. AKA exploding scrap metal. Don't you think it's well made? Bez keců, kluci, bez keců, jedem. Já mám čas, potřeboval bych nějakýho zase lékařskýho bota. Ale jako vážně bych potřeboval lékařskýho bota, protože jsem na to něco... Oh shit. This is bad country. Tohle země není pro starý. Ano, to budu muset hacknout ve vzduchu. Oh shit. Tak to se na to zvědavej. Takže znovu. This is bad country. Bad country. Tady přeskočím, jo. Hele jo. Yes, já to věděl. Hač jo, ne? Dobře. Toho jsem si ale mohl hacknout, já jsem blbej. Hej, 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 hej. Ten horní je hacknutelný, pojď. No, hacknutelný jo, ale je to stejně předplatný. Tak dobře, ještě jednou. Cože? Došly gumičky. Co tohle mělo znamenat?
Jestli si, sakra, kdyby si prdel někdo myslí, že tohle jde přežít, tak já teda nevím, já toho názoru nejsem. Tak. Co to je, co to je, co to je, tohle to zase za problémy. Já chci chviličku klid, ne? Chci chviličku klid a pak ne a ono to takhle dopadlo. Co to je za... Tam tudy jsem zřejmě neměl jít. Ne, ne, znova už ne. To mi nemůžete dělat. Celý rok jsem byl hodný. Takhle se mi odděčej. Jste měli nějaký zpoždění máte, ne? Já fakt nevím. Napadá vás někoho něco? Protože mě ne? Moc úplně. Abych se úplně jako přežnal. Nebo ty fialový jsem měl nějak hacknout? Jestli jsou potřeba pro postup, tak bych je udělal oživovací, ne? No co? Scan nepomáhá. Ty logo, tak tady jsem asi v koncích. Jsem blbej jenom já, nebo jak to mám? Asi jo, teda... Dokážu vyskočit, ani kdybych se zabil. No, tak co myslíte? Jak na to? Dobře. Hele, tak já to nějak budu muset zkusit asi přehodcat. Je to kravina, ale bohužel. To nejde. Tudy to nevede. Shit. To není dobrý pocit tohle. Co se tohle umí teda jako, já tomu úplně nějak žádně rozumím. How do I get up there? No to mě řekni.
pořád tak netuším. Ho. Ne. Tak dámy a pánové, tenhle zvrat jsem nečekal. Já to nemůžu přežít, že jo, nikdy tady. Ninja kill, výborně. Dobrý, mám plný zdraví. Jasně, zapomeň střílet třeba. Tak Lexa bohužel zapomněl, že hraje střílečku a přestal střílet. I don't feel it yet. Would you kindly give them another stem? I'll run out of time. Nemáme čas na příběh. Let me think about it. Wait. I don't like where that robot's going. I need to sabotage his operations and get the hell out of here. Se vždycky líbí, jak mě hezky jako poraděj. Where that robot's going. I need to sabotage his operations and get the hell out of here. Nein! Proč? Bože, proč? I don't like where that robot's going. Pěkně spuchy. I need to sabotage his operations and get the hell out of here. Tak. A teď pojedem na tom vlaku určitě. Vidíte ten vlak? Já jo. No tak nepojedem. Dobře no, tak jsem se splet. Jen ty šroubky budeme potřebovat, až budeme nakupovat upgradey. Kam utíkáš? Žádný baťák nezůstane neposkleněn. Počkej! Aha. No tak... Tohle bylo samozřejmě špatně. Já nechci toho. Já nechci střelce, že jo? Já chci samozřejmě svýho krásného Nurzbota. Co mi tady děláš? Co mi tady do ní děláš? Přesně řečeno. Co to je zase za hajzla? Dobře, tak ti dám tady na mě prdět. No tak ale ty to už přestává všechno. No přesně, já nevím, jestli někdo z vás hrál někdy Parodiuse, ale opravdu to nějak podobně. Byla to hodně ostrá hra na Super Nintendo, která si dělala srandu z legendárních stříleček. Tyjo, Parodius? To bych chtěl začít. Tak, dobře. Tak. Můžu s tím něco dělat tady? Já to tady fakt musím přežít. Já vždycky úplně nevím, jestli se ode mě něco očekává, nebo se čeká prostě jenom, že přežiju. No, já tě opravdu potřebuju. Potřebuju tvoje body. My body. Nepojde. Vej. Co?
bylo překvapení, co hoši? Ty bogo. To má docela řízení. Děláš si srandu? Řekněme říct. Já to vyplejtval. No, co se děje? Nějaký boss? Bude nějaké bossando? Why don't you put it down there? Co? Ty hoši, hoši, já už hrůzovaně nemluvím, co se tady děje? Dobře, aha, špatně. A my jdeme dál? Yes! Čekal jsem nějaký epičtější střih. Ale budíš. Ty blázne, tohle to bylo jako teda dost tvrdý, to. Tak jak vy jste na tom? Nazdar banáne! Tohle to je ochu neskutečný Mordor. To je, střílej všechno, co můžeš, tak. Jasně. Proč nemůžem? Mně by se to líbilo. Yep, I'm in the warp room again. Co, dobrý. Kdybych dostal konec levelu za pokaždý, když spadnu někam, tak to samozřejmě beru. Uf. Tak co? Máte dost. Mám to už dneska zapíchnout. Bylo to dost drsný. Jsme ve čtvrtém kole. Já vůbec nevím, zda se mi chce do pátého, protože já budu řvát asi bolestí tady za chvíli. Ukaž, dej mi nějaký vylepšení, dej mi víc! Dej mi, armor upgrade. Je to potřeba. Třeba nějaký živutky, ukáž v okolí. To je teda upgrade. To je zase upgrade, teda. Ukáž. Falcon Attack stojí 999, jo. Proč je všechno za 999? To je za 1300 za liter. To je humus. Já tady sbírám všechno a mi to nic nedovolí. No. Tebe zabiju, ty. Já ho fakt zabil. To jsem nečekal. Ne, to nechtěl, že ne. Let's see if I can find a way at that train station. Že bych se konečně dočkal jízdy na vláčku. Uvidíme. Zda si dáme jízdu na vláčku nebo dostaneme do zobáčku. Alias Čenichovka. Jasný, deviace bude, deviace bude. Pojďme na ní. Začínám být smutný z toho. Právě se mi to tady nějak zakouslo zas. Už nějaký problém, hro. Aha.
prej. To mě zabijí ten plyn dole, nebo ne? Ne. Tak já jdu tudy, když odsud lítaj. Jo, chci to. Dělej, dej mi to. Oh, shit. Kde došlo k tomu crashi? Takže já bych mohl zkusit takhle. Takhle, že? Hackni tu holku, tak. Tak, holka je moje. Zkusím je to tímhle. O, oh, o, oh, co je? Okamžitě mě vyléči. Čeho tě mám hacklou? To ženský se nelíbí. Jo, ještě z druhé strany, pojďte, dej mi víc! Tak teprve se rozehřívám. No tak jo, tak jo. Jdem. Yellow caps and sine wave patterns. This is like an obscure Japanese space shooter. Sick fish. Nevím, jaký mají v Japonsku space shootery, ale já jsem naměděn na Lexovilnu. Tak. Jo, takhle, hele, dobrý, jsem chtěl říct. Ne, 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 musíme počkat na ty vlaky, ach jo. Ne, zabili mi ženu. Potřebuji heal, nepotřebuji, tak dobře, tak já jdu dál. Dobrej, kluci. Všichni se nepídejme, ale... Aha. Shit. To bylo fous. Všichni mi rozbijej. Pojď. Předpokládám, že to musím nadskočit, ale... Ano. To se počkat! Nedělej si ze mě legraci, ne? Klídek, klídek, ale. Tak. Ne, prej ne. Prej mi to zamítli. Co dole, jezdí tady taky vláček, kolejáček, jakou barvu asi má. Nezdar. Dobrý den. Ne, to dělám. No tak ale, to je bordel. Tak, hezky pomalu a v klidu, kamaráde, pomalu a v klidu. To mi úplně nevyšlo, dobře. Ne, ne, já to budu se rozstřelovat znovu. To je napřed. To je hodně napřed, to už tam nechci umřít nikdy. Já si ho zkusím hacknout, to je dobrý nápad. Jo, nejde hacknout, nejde, nejde. Je nějaký odolnej. Ty hade. Tak, ten se vezmeme tak z ukrytu. Saša sleduje z ukrytu. Tak. Dobrá práce. Můžu krásně vzít. Vyplejtal jsem si brokárnu. Ne, ne. Dělej mi tyhle problémy. Teď to budu muset přeskočit. Proč skáču proti němu a ne jenom nahoru? Tak největší jeli má. Schedule? I don't buy it. Já budu se udělat šup šup, jo, jenom jako nahoru. Ne do strany, tak co, ne do strany.
Tyhle, to nedávám. Jo, počkej, ale ono mám jít dolem. Už mi to nikdo neřek. Rovnou. Tak. Další. Další, prosím. Bojím se, bojím. Aha. On simuloval. Dobré to bylo. Fuf. This is a hell of a detour. What was I looking for again? Jasný. Jdem. Vodička mi nevadí. Vodička mi prej evidentně nevadí. Co lávička? Oh, gee, I wonder what to do here. No, počkáme, až se to naplní, nebo jak? Pojď, rozstřílej to. Tak, paráda. Jo, dobrý, tak to bylo lehký. Tady nemůžu. Se nemůžu. Jo, dá se. Jako vždy, schovat do rohu. Stejná taktika ze třech směrů. Ještě něco? Tak, přesně tak. Jak jsme se to učili v minulém díle. Abych si s dovolením hacknul. Tak, to máme rádi. Tady není nějaký tajný vchod. Jsem smutný, to jsem čekal, že tam bude. To si děláš srandu, jak jsem to měl vědět? Buď se mnou. Pozor, velký tačka. Měli jste být ready. Jsem to dělal úplně moc, jsem to podělal, vylečím ježinu. Tačka přišel. Nikým nezván. Ne. Nemám vás rád vůbec, to je vlastně snaží. Tak. Dobrý den. Aha, mám takové tušení, že jsem zde v pasti. Tak jsem samozřejmě vůbec nešel. Proč se mi to děje? Nechcete! Tam jsem se nikdy neměl dostat mezi ty dva. Šuliňák. To se mi líbí. To se krytí. Hoši, ale už to blikalo moc, ne? Děláš si srandu. Proč se mi to děje takovýhle humus? Zase ty dva. Kdyby to tam... Ne. Ne, ještě jednou. Dobrý, ještě. A jedem. Paráda.
Paráda. Parádička, krásička, jak se říká. Jaký ten checkpoint, co? Jdem pod vodu. OK. Já nemůžu střílet. Aha. To nemám rád. Those are some heavy duty gates. I'd love to see what's so important down there. I have to walk back here later on. Ne. Via that last receiver. Hele, už to začne. Jasně. Ne, už jsem, ztratil jsem rytmus. Ty vole, možná mít nějaký rytmus v této hře. Jasně ano, já ho nemám. To je jak Sonic! Vodou mi to nestřílí. No jim taky ne. Já jsem ho chtěl hacknout. Já můžu být pod vodou. Ne, to ne. Tak ještě jedno. Tak odčíváme ty rety. Should be possible. Yes, I know. Crazy jump. Co crazy jump? To mi řekni ale jak. Já bych si samozřejmě ho dal rád. Tak mi vysvětli, jak ho mám dát, ale... Tohle nedám, ale. Co mi tady poradíte? To není možný. Říká, že teda je, ale tak tohle nechci asi udělat. Takže to musím rozjet. Já to zkusím takhle. To nejde v životě, ne. Ještě jedině, že bych se po... Nepomáhá. Ne. Ne. Tak to tady asi pro dnešek zapíchnem. Já tady rozhodně nebudu skákat kolem nějaký idiotský věci 3 hodiny, že? Proč může někdo zkazit tu hru takovýmhle způsobem, to mi vysvětlete. Bohužel. Tak jo. Já to pro dnešek zapíchnu, protože tohle nemám rád ve hrách. Tohle ne. Já tady nebudu poskakovat půl hodiny jako idiot. Takže, každopádně parto, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát nějaký ten lajčíček, komentujte, odebírejte a hlavně se bavte. No a zase někdy třeba u XCOM 2. Čau, parto. Zatím se mějte a dobrou noc.